více a víc, takže aspoň 1500 chceme slyšet. 3, 2, 1, wow, fantastická síla a muž, který zatím vším stojí a který přichází společně se mnou od startu tohle čas, na kterou se všichni těšíme. Přátelé, přivítejte jedno z organizátorů, který připravil tenhle flashmob, celou tuhle akci. Dámy a pánové, přichází Fiddly! Martin Fiddler. Zdár, čau. Čau. No mimochodem dovolte, abych já vám představil v tento moment, už dneska od rána tady moderuje, z Evropy 2, určitě posloucháte. A to je Ondra Vodný. Přátelé, ano. Přátelé, pojďte si k tomu přidat, pojďme se vidět ruky, už teď se můžete zapojit. Zvedněte ruku, kdo tady byl minulý rok, zvedněte ruku. Wow. Tak vám děkujeme, výborně. Ještě jednou, rekord je 1216 tanečníků z minulého roku. A přátelé, musíme říct, že všechno začalo už v roce 2014. My jsme ještě mohli představit komisaře, co říkáš? Představit komisaře společně s Pavlovým představíme. Možná bude celý tancovat. Přátelé, pojďme přivítat dámu, která připravila tu fantastickou choreografii. Naprosto exkluzivní taneční skupina Magic Free Group a její hlavní hvězda Pavel Loučka! Pavšo, my tě vítáme, ahoj! Pěkné odpoledne přeju všem! Tak, přátelé, tohle je dáma, která naučí i dřevo tančit. Nicméně nebude jenom zábava, všechno bude oficiálně sledovaný, takže nám dovolte představit muže, který na všechno bude dohlížet. Přichází komisař z agentury, dobrý den, pojďte ho přivítat také potleskem, je to pan, který to bude počítat. Potlesk, máme tady pana komisaře! Jurečka! Michale, my vás zdravíme, hezké odpoledne už. Ahoj, dobrý den, jménem agentury, dobrý den, pan Řimov. Tak, přátelé, tohle je muž, kterého si teď musíme... Zeptám se, kdo už odevzdal lísteček, zvedněte ruku. Oh, dobrý, to je zorganizovaný. No, první a kdo ne? Kdo to ještě neudělal? To se každý bojí přihlásit, teda evidentně. Celá tribuna vzadu. Tak tam nestůjte. Běžte se přihlásit, děkujeme. Třeba zrovna vy tři budete chybět, aby nás nebylo 1513 potom. Potřebujeme každýho přátelé jít doprava a jdete. Na pravou nohu našlápnete, sešlápnete. Na levou nohu našlápneš, sešlápneš. Teď jdeš. Krok pravou nohou. Rychle se otočíš za levou nohu, znova jde pravá noha a přísunou, toho přísunu tlesknete. Úplně to stejný, jdete směrem doleva, pravou nohou, pojďme tuhle osmičku. 5, 6, 7 a prava, leva, krok, točím, krok a přísun. Pravá, sešlápní, levá, sešlápní, krok, točím, krok a přísun. Budeme ještě jednou trošičku pomalej. Kdo zvládne, tak proti noze si dá i ruku. Když vycházíte pravou nohou, levá ruka jde do opozice. 5, 6, pomalu. Pravá, sešlápnu. Levá, sešlápnu. Krok, točím, pravá, přísun. Pravá, sešlápnu. Levá, sešlápnu. Krok, točím, krok a přísun. U toho přísunu se točíte směrem na nás. Tím, že vycházíte zase pravou nohou a jdete jenom. Teď vám úplně jednoduše řeknu jenom kroky. Ťuknu pravou, vrátím, ťuknu levou, vrátím, ťuknu pravou, vrátím, ťuknu levou, vrátím. Jenom takhle tleska. Pojďte, dobrý, pravda, pěkně. Raz a dva, tři a čtyři, pět a šest, sedm, osm. Raz a dva, tři a čtyři, pět a šest a sedm, osm. Tak jo, myslíte, že zvládneme na hudbu? Tak já poprosím režii o hudbu. Pojď, tleskáme, rozpal to! Pojďme, hrdeme to trošku, je tady někdo! Tribuna, pojďme, balkony, pojďme! Aspoň ruky! 5, 6, 7 a... You
zaslizky, jde vám to fakt zaslizky, pojďme v šanci. A pravou ťukneš, a pravá, levá, pravá, a tleskáš, pojď. A pozor, vyšnová, pět, šest, sedm a. Pravá, levá, pravá, úkrok, pravá, ramena, a vyšnová. Já nevím, jak vidíš tyhle, to je nějaký omyl, nebychom chtěli jednoho, ne? Chlapci, pravda, že klonování je v začátcích a někdy se to nemusí úplně povít. Já si myslím, že minimálně dva si tady dělají prdel, co myslíš ty? Přátelé, věříte jim, že to jsou Michael Jacksonové? Musí to dokázat, přátelé, oni vám to dokážou. Nejde o tělo, tělo nikdy není důležité. Můžete být tlustí, velký a stejně nudit, můžete být hodní a tanečně nadaní. Podívejte, já si myslím, že bychom měli zjistit teda, kdo je Michael Jackson, jo, v prvé řadě. Přátelé, samozřejmě každý Michael potřebuje trošku povzbudit, každý Michael potřebuje svoje fanoušky. Potřebuje svoje fanoušky! Ještě, počkej, Michael, ještě jednou. Držíme. Michael Jackson, je to Michael Jackson, pozor, teď, je to on? Pojď Michael Jackson, pozor, a drž, velká napětí. A toto je pozor, ukázka Michael Jacksona k Čizově. No Michael, tobě to jede, kámo, do kouře. Wow, další fantastický výkon. No tak, a i s tím kloboukem. Tak. Bez držení. Vyskoval všechno, Michael. Michael Jackson, pojďme na show Čizovci. Tady s tímto způsobem ohromil naše publikum, které připravil. Pojďme! Máci, pojďme, balkony, naozaj, tribuna, pojďme všichni s potleskem! Budeme začínat pravou nohou, ještě pleskáme. A pojď, rozjďte to! Pojď! Pět, šest, sedm! Thank you.
550 lidí po malé věci netancuje. My bychom vás chtěli poprosit, my máme strach, aby jsme to překonali, ale věříme si. Vypadá to, že nás je tady opravdu hodně, aby všichni jste si vzali ten lísteček. Fantastický, výborný, čím víc se rozbude, tím lépe. Děkujeme. Pokud se tady ve předních řadách, zavolejte kamarády, zavolejte rodiče, kohokoliv, kolik tady máte, kamarády, každý musí mít lístek, každý musí dorazit, pořád na to máme čas, pořád ještě sbíráme lístečky, je to v pohodě. Tak, přátelé, viděli jste sami, byly to naprosto fantastický výkony všech tanečníků, i našich Michael Jacksonů, který jste fotili. Přátelé, potřebujeme pořádnou fotku, takže ruce hore, fotíme to! Ruky hore! Dneska uvidíte taky jako tanečníka tady přichází. Pozor, je tady Fenty. Dámy a páni, vidíte mě? Já jsem tlustej a tak nějak se tady vzadu taky budu mrcasit. Takže mi neříkejte, že to nedokážete. A udělejte pro sebe jenom proto, že jste přišli pořádnej model. Pojďte všichni! A ještě mi udělejte takovou radost. Všichni Fenty pilou! Všichni Fenty! Všichni enjoy! Jste úžasný lidi, ještě jednou bordel, díky moc! Další klipu na ruky, trošku více energie, jste tady! I pozor na to! I na tribuně, i nahoře na balkonu, pojďme na balkony, ruky hore! Dámy a páni, tohle jste spojení Magic Free Group, Pavla Hočková, naši Michael Jacksonové, nejlepší lutoveři české scény, na desetě flashball! A pravou jdete, my jdeme levou zrcadlově. Vy jdete pravou, my levou. A pravá, my levá. A tleskáme. A jdeme znovu. 5, 6, 7 a levá. Přátelé, potřebujeme jít ten balkon, jít ten balkon, potřebujeme. Na tento rekord. Připravit se. Pozor. Teď. Přátelé, zkusíme to i zpátky. Pojďme zprava a uděláme k tomu ještě zvuk. Jakmile zvedáme ruce, tak vás sami slyšet. A jdeme na to. 3, 2, 1. Tady je takováhle čára, jakože. Tahle půlka se otočí směrem sem, vy všichni sem a vy všichni se otočíte směrem tam, budeme tancovat proti sobě. Odsud semka se všichni otočíte tam a odsud tam se všichni otočíte tam. Holky pořád se tam takhle točili. Jo, vy tam proti sobě. Zkusíme to proti sobě, pojďme hudba a jdem na to. Ha! Začínáme rozseskáním, to už dáme. Plac fantastický, tribuna pokulává, pojďme, i tribuna. Ještě více energie do toho dejte. Tři, pojďme se spojit. 5, 6, 7 a.
šel komisař z agentury, dobrý den, který to všechno bedlivě sleduje, všechno počítá a právě teď přichází. Poprosíme o hudbu stišit, děkujeme. Tak pane komisaři, pojďte mezi náma. Prosím vás, teďka hodně tleskejte, aby nám přidal pár hlasů, jo? Tak. Tak, vy jste všechno fotil, všechno sledoval. Jaká je tady podle vás atmosféra? Jak tady vypadají naši tanečníci? Je to super, já teďka ještě dopočítávám, takže ještě chvilenku, ale dáme to teďka ještě jednou na ostro a už budu vědět, ještě potřebuji tady ten kousek dopočítat, bude to super. Wow, to znamená, že teď je ta chvíle, kdy to dáváme na ostro a teď je ten rekord, který doufejme se nám podaří padnout. Takže přátelé, připravte se, teď to bude na ostro, doteď jsme trénovali, teď nás čeká tanec na ostro a teď je to ta chvíle, kterou zaznamenáváme, ale teď je to ta chvíle, která ukáže, jestli zlomíme rekord z loňského roku 1216 na ruční ostro. Ruce, přidá se tribuna, přidá se matko, jde do finále! Pozor, poprosíme absolutní klid v celém sále, poprosíme. Absolutní klid. Absolutní a to jsou zvědavé tadačka. Absolutní klid. Chceme vidět, jak to v roce 2016 tady na Dance Life Expo na Evropa 2 Show Stage v rámci našeho flashmobu dopadlo. Je to na vás. Já jsem to teďka zapomněl. Nic, nemohl jsem se dopočítat, čím je tady chyběl v předchozích vystoupení Jakub Michael Jackson Koák, nakonec teda to stihl. Takže nové oficiální číslo je, překonali jste to? Tak to bylo řeb jenom 1215. Je málo. Ještě jednou? Překonali? A to jste řvali všichni a je to 1577. Gratuluji. No, nevím, co mám dělat příští rok, teda. Máme to překonaný, všichni si pořádně zatleskejte, děkujeme. Spojili jsme se. Je tady závěrečná fotka, nahoře je můj kámoš Týma, kde to chvíli, otočte se na něho, trošku se jako supněte. Jestli mi rozumíte, i Pražáci. Poprosíme naše hosty po trošku, pod finální fotka. Poprosíme tady naše hosty dopředu, jestli byste byli tak hodný. Jakube, Hondro. No všichni pod mě ruky na rozezor na to fotíme, jak se vás ještě jednou vidět a slyšet. A zazveme 3, 2, 1, teď! Hey.
'cause you're okay. And then the sound of a window, then he struck you a crescendo, and he gave us a little old vomit, left the blood stains on the carpet. And then you ran into the bedroom, you were struck down, it was your doom. Yeah, you okay? You okay? You okay, Annie? Yeah, you okay? You okay? You okay, Annie? Yeah, you okay? You okay? You okay, Annie?